teda Kamály, nebo? Jo, on se ukázal vlastně, on dělal vlog teď nedávno. On bydlí, myslím, že jo, v Turecku. Je to Turek, Nebo jo? Turek, no. Všechno zabít? Kluci zase na ní, on ten musí chytnout pěkně, ne, když ho někdo zabije, vole. Tak Ne? on je v pohodě, víš co? On má takový zbraní, vole. Jak ta hra opět začínala, tak on třeba skočil skrz střechu přes buk. Zabil všechny. No, tak to je o zabanovat, šup. Však už dostal byl jeden. Jde to střílet vás, vole. Je To blbý. stresuješ, to jsem byl já. Bacha, pojď na ten kopec tam už většinou tak kempy na tom kameni vylezli. Teď mi tady zmizel, strom přijel přede mnou, nice. Fakt dobrý, ty vole. Je tady furt ten Čech? Ne, není. Už tak umřel. Jsme šli, Ludko, tady jsme šli, vole, jak nás druhýho kopce moc snajperovali. Já nevím. Pamatuj si to, ne? No. Já jsem dneska běžel v Clairu a měl jsem jenom kriketovou pálku. A BUM! Hlava. Nic nevěděl odkud, ty vole. Já vidím nějakou postavu s malou, Co? A taky to je puknuté. Já v safe zóně, takže v pohodě. Nike. To je dobrý. Má si box. Zkusíme nešlo. Dnes nejediný. 1, 2, 3, 4 nefunguje. Ty vole, tam no ten co má na hlavě takovou tu ponožku jakoby. Tak on, No to haluzák, má prostě takový šmejt, no má prostě on občas A to. Nikol sundal, No. že byl do boxu, napsali 1, 2, 3, 4 a to otevřelo. No, nebo pak napsal nějaký úplně prostě 7 něco, já nevím co. Ale to tam zadalo, víš co. To se halus. Úplně v tom takových zbraní, ty takových ostřelovaček, co tam měl. To laker. A nebylo to tak náhodou dopredu zpravené. Ne. Tam taky si... Ne, a fakt on běžel za synkama, tam položil pouzno, sundal. Na konci dílu to bylo snad, to nemohlo mít prostě to. On prostě, ne jako na poprvý, to asi na potřetí, ale po čtvrtý, no ale. On říkal, co je dneska za datum a takhle, a dal to. Kopec vypadá prázdnej. Máte někdo snajperku? Nemáte co? Vypadá to čistě, až moc čistě. No právě. Jo, tam bude určitě. To vás dopadne. To jo. Kdo zdechne tentokrát. Jo, Ty, já se mnou nechci. Hovorím tentokrát. Ne zas já. Tak jdem nebo co? Už si tam dole, jo? Aha, já jsem tady furt strom, ty vole. No to si. Dobrý si. Ty vole, já tady svým ve stromě, ty vole. Jo, dobrý, neběžím sám, aspoň dobrý. Jdem po třech, jo, takhle. Já jsem sám vepředu. Taky chci v broni, že jo? Vaši zelená či první. Jo, prdele. AKM, do toho. Člověk, a pojďte za mnou rychle. Vidíš jo? Pojďte tady jsme doprava za My jsme ve velkém stromě v silnici. Tady v tom baráčku tam je člověk, přede mnou. V tom červeném, že jo? Ne, v tom prvním úplně, v tom bílém. No, v tom prvním, no. Červená bílá, to je. Červené bílej, cože? Jo, To takhle. zabijte. Tam si za prdelou. No, jo. jo. Měl nějakou ganu. Bacha. Jdete už? A jo, takhle tam bylo jednou za kempení a nás trefili přes zeď. Nevím s kým to bylo. Ty vole, hej, takový lak, co mám, co to je? To se mi taky děje někdy. Vždycky, když se mi zakousává běhání. Pojď, Fedo. Jdu zprava, jo. Vy jste zleva někdo. Jo. Kdo jsou vysrat, to nejdu sám. Ty vole, zkus někdy tam na PFčko je typ. Jsem ho slyšel, no. Nebo jsi viděl, ale viděl jsem, no. Viděl a teďka jsem ho slyšel. Alfa, Jo, to je v Smallville. ty guys informaci, vole. Čím to musí být úplně posranej, nebo kdyby to věděl, aspoň kolik tam je lidí, ty vole.
Nebo tam je někoho nalákáváno. Počkej, tak já se podívám na kopec. Čekám zdrohovna. Poslední On už tam není. v baráku? Zkontrolujte ten barák, já jsem se nedíval, ale jsem... Ještě někdo do toho baráku. To Kurva, zkusím. můžete mi říct, proč tady mám military backpack s sebou? Můžeš Já mi ho tak dát? já. No nejsem si jistý, kámo, či se nechci jít tam donútra. Nebo Ale odlok ty už. Ty malý baťoch, kamo. Do prdele, brokovnice, sundejte ho. Sundal ho? Sundejte ho. Ne, nesundal, ale nahitovaný. Je tu. Já mu tam hodím granát, počkej. Já tady přes Bacha, No, No pojď. počkej. Je v tom baráku úplně v té poslední místnosti. Bacha, za ty rohem. vole, ty jsi blbec, ty mi vezeš do rány. Za rohem vlevo je, má brokovnici. Bacha, bacha. Bacha, bacha. Má ho tam, bacha. on byl úplně vzadu. Já tam přiběhnu s druhou postavou, jo. Poslal jsem mu ho tam, má ho úplně vzadu granát. To trefil. A ten prvý si hodil rovno pri mne. No jasný, no, a toho druhýho až bacha, tak tam jdem, ne? No to možná odlokoval, ty vole. Jaký to je server? Ne, on tam je za rohem. On tam Devítka. má... 9, vidíš ho furt? Naběhněte tam, on mi sebere věci. Co se odhlastil, beru si druhou postavu. Jo, vidíš, Je tam, máš vidím ho. Vidíme Ty vole, druhý je dole. Jako fakt? Jo, on má brokovnicu. Si samopal a musíš tam naběhnout a hnedka Jo, lehnout a vidím ho. pustit to. Pozdě. Hoši, mám To je Osberga, přesně. puste mě tam. Osberga, pust mě tam. Kryju vchod. Můžete. No pojď. Pista. Pojď si. Ty Piči. přes zeď, kámo. No tak to si to robíš prdel, Přes zeď. Umí, ty vole. Ještě žije? Jo. No čemu tam nejde granát? Já mám vyhodil 2 poslední, že jo? Dobře, tak čekejte tam, ať nesebere věci. Jak to, že tě trefil přes zeď? Chápu. Mám Osberga, vole, taky mě zabil, ne? Pozor, hej, neblokuj mě, dětko. No, Jak se řekne přes zeď, ty vole? Overwall. Jak se jmenuje, kurva, Vampire 13. myslíš, že je to cheater, ty vole? To není To možný, přes- aby ho sundal přes zeď, ne? Ne, on bez tak ukázal. Hej, počkej, Kingu, radši se snažím tě vylutovat tam dozadu, ty vole. No, však se snažím, mají nic. Když chceš, můžeš to zkusit. Počkej, klima, ty vole. Hit! Je nahitovaný. No tam nejsou náboje, díky. On asi má moje... Glenn, zkus mi střílet doma. Ty hity ti asi nepomůžu, když máme bandáže velké. Ano. To jsi řekl brzo. Ty Musíš král, ho jsme zabít. tady. Já se připojuju už. Má medium backpack, ty vole. Ho sundám katanou, vole, zmrdá. Dá se ten barák nějak objíst, ty vole? Dá se to obejít, tam tu jsem všechno. Ty si neprobíš prdel zo mě. Ty vole, nás vystřílí jeden, ty vole. A já mrtvý, ty vole. Je to 9, že jo? 9. Ne. Ještě žije nebo ne? Žije, ale já to tam nemůžu dát, já nemám vestu, že? Pozor, Lidko, jen to zkusím. Tam No pojď. Kryju ti vchod. Víš co? Počkej. Kurva, ten granát, já jsem ho hodil do té přední místnosti a on byl až tý zadní, ty vole, buzerant. No, nebo radši nic, piče. Jinou krytaj nevíde. Ty vole, ty si ti ztratil všechny věci, počkej, jak já aspoň vemu to, co můžu. Ty věci tam budou ještě aspoň 3 minuty nebo 4. vole. Počkej, vole. Počkej, já zkusím si to, co půjde. Saiga. No, už to mizně, hoši. Kamo, seber aspoň ty baťohy velké a zbraně. Ne, Jo, je to ten sta- poslední je to baťoch je tam až u některý něj. nám. A vestu. Bacha. Hitovaný. To budeš hojtovat jenom furt, víš co. Já zkusím přiběhnout tam k němu, hele jo, tam vedle k něj. Jo. A jo, jsem u něj, jsem za ním. No, už tam budu. Já to pozbírám to jsou všechno. to jak hajzl teraz. Je mrtvý, nejdi. Co, kámo? Je po něm, dead, Nice. dead. Hej, je to, že jsem nic nedostal. Poberte všechny věci. Poberte všechny věci, pamětajte. Pojďte mi invite. Jo. No, ne. Je to, že jsem nedostal, jo, -3 reputace. Co mám zobrat, ty vole, vám? Vesty, Všechno, Všechno sebere. Už tam velký baťok, tak všechno. 4 náboje poslední, ty vole, jsem tady nedostal. Piče, mě nasral, kokot. Ty vole, jeden typek nastoupí, kdy to točí. Kolik lidí zabil? Já už nemám město, kámo.
Jo, kolik, počkej, koho mám všechno pozvat? Nějak. Shark, A bude. Shark. No. Říkejte čísla. Aha. Jo, ty seš, To je 8. 8. Ty vole. Oh, Ty debil. někdo střílí mosinou. Pojďme někdo střílí, kamo? Já jsem sedmička. Hej, asi mám natáhnout 2 lidi, jo. Jo, v pohodě, neboj se. Já mám sedmičku. Máte to moje akačko? Jo, myslím, že nějaký ako mám. Jo, Mám AKM tu mám. mám tam Asoga, máte ho tam. Mám tu holografik, Píčo, nikdy mi to Asoga máš? holografik, military, AKM, helma, Moskva, Já jsem měl, AKM zásobník a 2 červené bandaže. Mám, Asok. víte co mám, mám range finder. No, ten je můj, ty vole. Jo, tak nic. A ti řeknu, co jsem měl, a pak mi to dáš. Ten baťo velký, ten je můj. Jo, to Mám mám. 2. Sajka tady je, ale to já už nemám. 1911. Cože? Ještě tohle 1911 zase mi dal AKM, ale už to nezdvihnem, ty vole. Jo, počkej, já jsem se tam. Já jsem taky za chvilku. AKMko, 2 Kingu, ty zasobníky jsi a... taky? Jo. Mě hoďte grupu. A chuj, jsme do něj Jo, jak se jmenuješ? Sedmička, já mám sedmičku. Ty, ne, 8. 8. To je sedmička je v grupě. Takže kolik nám zabil lidí? 3. 3. Jež, no. Dobrý laker. Jo, ten tam schytal první, ten musel dobře se jich zjapat. To byl chyba. Minus 2 reputace, no, jsem to, co tam bylo, myslím. Jo, chuj, já jsem mohl to přes, když mají přes ruce, jak mají do ruk, No, no. jak mu čouhali. Já mám 29 kg, 29,9 kg, ty vole. U sebe. Máš, já to mám vzadu, to G36 ještě s nábojema. G36 nemám já. Úplně tam vzadu za tím stolkem. Já mám M4 a AKM. Takže velký baťo, kluci. Pojď sem. Pojď sem, Já to seberu, tady to seberu, ty vičko, je to nezmizne. Pochu, máte tam ty velký baťovi 2, že jo? Já mám jeden. Já mám jeden. Ahoj, to názem ten velký baťoch. A jo, tady ten je můj. Naši asu, nevím, Ne, kolik to já pávka. Jo, asu sedmička. Uhni. Ten baťoch, ty jsi to vzal? Jo, sorry. Já jsem myslel, že to je toho Koldiva. Víš, ty krpeže, to jsou kigové věci asi. Cože tam jsou? To je nějaká kaliber, to je nějaká M47 a nevím čo všetko. M4 jsem neměl. A 1911, koho jsou to věci? Nevím. Ne, možná moje. Moje teda určitě ne, ale jako tak rád si je klidně vemu, no. No, tak si mě to zoberte, ty vole, já už mám město. Počkej. Ten jeden vibe. Moje tam něco bude. Je tam grip, 1911, M47, bandáže, helma, vakcína, Bandaži body. mám já ohni. Kdo má Asoga, kurva? A v jsem neměl, jsme Já reflexe. jsem mal, Já jsem měl Asoga. já jsem mal Já mám holografik. Já mám holografik. Kdo má to AKčko moje? M4 semi, Pojď to je sem, moje. ty jsi má... Kdo má AKM? Já mám AKM. To bylo moje to AKMko. Já jsem Já tam měl taky AKM, Tak kámo. pojďte někdo ke mně dozadu a pro AKM. Čekej. Kurva. Tohle vyhodíme tam bordel, ty. Je tady venku je jedno Hej, AKM. udělám holografik, kdo má holografik? To má, Pojďte To někdo není ten holografik. tu je nějaká helma, tak Bacha, koho? Někdo má. Ticho. Někdo střílel venku, někdo střílel. Jo, někdo tu je bacha. Vaši, já hoďte invite na sedmičku, jo? Hej, hluší holografik doma. Invite 7, počkej, Jo, čekej. tady, házej. Kde jsi? Máš zásobníky do toho AKčka? Do AKčka. Do AKMka za zásobníky? Já bys mít 4 Nemám do zásobníky. AKMka zásobníky. Pojď sem, pojď ku mně, No, no, házej. ku mně. Co chceš hodit? AKM? Tu som. Zásobníky ku mně. Tady No, máte no. to AKMko, No. hej. Kde Tu jsi? som. Tady vzadu skáču. No, no, tak házej zásobníky. Kde jsi? Tady. Tady Je máš, tady. ty vole, Propak se teď jsi dolů, byl u mě. propak se dolů, kámo. To nemyslíš vážně. Tady, To jsem halo. Šárku, otoč se a tady máš ty zásobníky, tady máš to AKMko. Čekej. Ještě jeden je můj. Kurva, no a jeden zásobník v píči, jo, nice. Já tu mám někoho, jsem zabral zásobník. A katanu ještě mám někoho, to je tvoje, ne? Co to je? Mačetu, má někdo moji mačetu? Já jsem měl katanu, no. Mačetu. Nemám mačetu, já. To je koho zásobník tu, tento. Jo, Koldy, ty máš ten acok, Koldy, já mám stakovaný. Jo, máš acok, ne? Ty vole, já... 30 kaliber, Sorry, já jsem se nevšiml, já to máš 1,911. acok, ale dvakrát vyšli, myslím. Počkej, ale aby se to neprepadlo. Ještě tlumič jsem měl, jo, ještě tlumič. Mám od ty někoho máš jeden 545 Na to máš. Koldy, akadrám. Koldy, acok. To máte někdo tlumič? No, počkej, já tu mám ještě Já mám holografik. Já tu mám ještě Secretně holografik. do východy. Mám tu Mosberga a holografik ještě a vestu.
Vestu jsem měl, vestu no. Jo, vestu vám dám, tu jsem čornu já. Na sebe, já myslím, že ji mám v inventáři. Čí to je? Ještě mám A počkej, on pornografii. měl vestu taky, takže... Tady to si není asi moje, já tady to nechám. není moje. Já mám ještě na To je sobě. Kingové taky 36. On měl taky vestu, takže já si jednu nechám, ne? Hej, ještě mám někoho, Hej, tady má holografik. Holografik. Nechcete ten holografik, já si ho nechám. Já nemám holografik. Někdo tam mal, tak to bylo asi jeho potom. Tu je ještě Hoši, foregry. ještě mi chybí, vole, co mi... Armada léků a antibiotik, asi 5. Léky, 5 a Foregry. já ti hodím 4 antibiotika. antibiotika, 4 Já mám 4 antibiotika, Pojď no, sem pojď sem. antibiotika, Hej, pojď sem. hoši, kdo má no, bandaže házej. DX? Bandaže DX, kdo sebral? Jo, já mám. Já nemám bandáže tady. Kdo chce ty Já antibiotika? jsem měl ty DXka. A painkillerky? Hej, Já mám čujte, antibiotika počkej. jenom. Painkillery Painkillery jsou nemám. své. Hej, červené bandaže, pojď sem. No, házej. Má někdo painkillerky Jo, navíc? jo, pojď sem. Já tě mám antibiotika. Antibiotika mám, vole, ty už jsem dost... By to měl Jo. ty devítky. Painkillerky, Ty, jo, 4 hej, mám, tady si 4. to propadá, tady nedrupujte. Ne, já to mám, Jo? já to znám. Propadá. Prostě bumne. Já mám 4 náboje v tom, ty vole, jenom v tom AKSku. Hej, mám tu ještě 4 těto, 4 painkillerky. Tu je... Jo, ty Hej. painkillerky 4, ty jsem měl. Tak pojď Házej. sem. Tak caj. Ty vole, kde je kurně? Kingo, ty máš u mě reflex, ten oný. Měritko. Vyhoď ho. No, tuším, kde se spávnu, hej. No, máš ho tu. Bylo by dobrý, bys byl v Claro a mohl bys to v tom obejít ten barák, a kde Já je? nevím, já mám totiž ještě 3 postavy, ale vůbec nevím, kde jsou. Asi už rudky někde budou. Ještě Vole, to- nesvíť, proč svítíš? Ochu, já myslím, že tady to je, vole... Vypni tu baterku. Já jsem Já? spravil něco na Kurva, kde má tu baterku? Hej, jde si spravit něco jezdí, ale něco tu. Jo. Vypni tu baterku, Počkej. vypni to. Ty nehraješ? Ne. Ne, No, mě to mě to, vypli. mě to padlo. Jo. Divný, ty vole. Já myslím, že on sem nepůjde. Máte někdo můj On military? tě sundal šárku asi přes to zábradlí tam, jakoby vzadu, víš? Že byl schovaný. On byl za plotem, vole. Ještě máte někdo můj military? Jo, mám military. Ty jsi někde tam v tom kumbálku? No. Proběhnu tomu za tebou, jo? Můžeš. Dobrý. Počkej. Zatím kraju. Ale po někom jde zombík asi. Ne, dobrý. Kde jsem, Jo, kde jsem? vole, potřebovali bychom někoho zvenčí, vole. Ty vole, já jsem koukal s tou páně, to je poser. No, Slupá. tak tady ta To postava je asi daleko, nic. vole. To ne, no. Ale můžeš si tam nechat na lutování. No, tak to je strašné. Zásobník někdo, takže 36 máte? Tenhle? To je Lancer? Já mám náboj do Saigy. Budeme ten PVS servující na pár věcí. Hej, silencer nebo toto? Grip? Můj? Jo, hej, bacha, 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 Běžel tam. Má, je tam. ale on má broku. A sebral ti AKčko. To je Má broku věci. Proběh tam, no, má AKčko, bacha, jo. Jo, ještě já nepřibližujte se moc ke stíně, já jsem Ty vole, hele, jo, jsou tam dva, kámo. Neběhej, Bacha, hej. neběhej. Bacha, bacha. Neběhej, Koldu, jo, koldu, jsou půjde tam do dva. toho, Jeden nic. Jo, Kde je vevnitř? je tam na tom balkóně, jakoby. Jo. Kdybychom vykoukli, vole, bychom ho možná dali. Ty Na vole. balkonku, no. Je na takovém balkonku, moc se nic nedostane, ne? Dostane, vole. Přes ty dveře jenom tady u nás. No, stačí, aby udělal 2 kroky a vevnitř, jo. Tupa. Masina, jsem tě? Ale to nebylo, to byl nějaký mosin, vole. No to bylo Paši, máte barikádu? nemáme. No, já mám. Tak jební tam k těm dveřím. Jební tam k těm dveřím, těm No a pojď k nám, no, to je lepší. Hej, jsem obliče. Jební tam, vole. Aha, nemám, tak někdo už mi jich musel zabrat. Je po něm. Bacha, je tam. Je tam ještě jeden, ale. Jeden nebo dva. mrtvej. Ještě jeden je tam furt za rohem. Necho tam, ne. Hoď tam barikádu, Nechoď k němu. Nebo Hoď tam tam barikádu. barikádu. Nemám. Mal No. som, keď ještě předtím, než ma zabili vlastně. Hej, běží za váma, jo, jsem. Jo. Jste za ně. Vy moc Ty taky- vykukujete u těch dveří, kámo. A nevím, tak já můžu zkusit vyjít a... To neriskuj zbytečně. Paši, máte někdo toto? Ten můj silencer nebo grip?
Ne, Paráda. Horší, Ale co jo, je taky tady za rohem, přímo za rohem je. Hned za dveřma. já to vím, ale že tam je. Viděl jsem mu tu pistol, šmejdovi. Byl jste na starém místě? Jo. On je Ale tam to přímo na mě- tom balónku, balkonku. A ztratil, tady já jsou, tam běžu za tady, automatem. ode mě jsou tak 2 metry ty zábrany, jo, a už se ti ztratila vesta. On krade, buzerant, to krade on. Proč si to Už krade ti on? ukrad AKčko a vestu a zábranu jednu. Myslím. Hej, počkej, poslouchej. Je furt tam, vidím mu to pistol, jak se tam hejbe občas. Kdybych mu tam poslal granát, by to šlo, ty vole, a tak, no. No, pošlu dvě hlavy, hlavy víš dozad. Jo? A kde seš? Já tě pozvu. Jo, já jsem, ty vole, jako mám postavu. Looting. Jo, 4 jsem. Civilista. Vy tam hlavně kryjte ten vchod, no, a tě nesundá. U toho zatím vchodu je teda, jo. O, tam u toho jakoby, kurva, jak to říct, balkonku takovýho, víš co. No, u toho chodu jakoby z druhé strany jsme přišli. No. A takže tady jsem kempel, já jako když jsem chcípal. Ty jsi, Jo. Tam, no. Ještě, víš to? ještě tady máš, Ještě. jo, furt tady máš tu katanu ještě a, Kurva, to jsme to zase na kempili, který... ty vole, abych nejradši s těma věcma šel do savey, ty vole. To je strašně debilní místo. Já tam zkusím doběhnout, zabít do dosad. Kolik má to AKčko? To má 29 nábojů, ty vole. To není debilní místo teď. Si spíš na PvPčko si vzít menší zbraně než tohle všechno. Dal jsem ti katanu, kámo. Super. Jo? Jak jsi ji vzal, ty vole? Přezeď. Doběhnout. Lutovat. Budu tam tak za 5 minut, ty vole. Ale dál nejdu, ale už je to... Kurva. Sundal tě? To bylo nalevo, to není tak. To je tu. Ty Tam jdou, se stří... ty jdou proti sobě, nevykukuj ze dveří. Ty pojď jako blíž ke zdi. To není od nás, to není. Někdo mluvil, jo, bacha. A vy nemluvte do hry, ty vole. No. Ten týpek u nás chodí, ho slyš... To jsme my, vole. Ten je tady už Tam na no, tom vole, balkonu. nehybej se, vole, uslyš... Nic neslyším. My se nehejbeme ani jednou. Kurva, jsem salák, vole. Sorry, ne? Ty chodíš tam furt, vole. To je furt tady za tím rohem, víš co, ten se snažil ukrást věci, no. Come for help. Smallville. Ty piču. To je na náměstí někde. Mosberg. Ty mu vběhneš akorát dozad, jestli tam furt je, tak mu vběhneš dozad. Za minutu Jo. tam jsem. Dám si tyčinku. Doufám, že nepřežiju 14 nebylo, ty vole. Co máš za zbraň? Tam 4. No, hele, když pojďme začne střílet, tak já klidně vyběhnu a půjdu po No něm, jasně, že jo? jo. Mám 14 nebylo minimálně. Když začne pro něj střílet, tak mu poježdí přes nás, tak to není narvem. Nechtěl jsem brát něco, co má full naboj, já bych jsem zase nechci. Já doufám, že to nestratím, ty vole. Myslím, to tady málo, jo, ale pro mě dost. Máš jo? Co? Máš? Mám dva zásobníky do toho, do Saigy, jednu katanu, 2 katany teda, B92, M9, M4, nebo 9, M4, 2 dalekohledy, 3 painkillery, 7 antibiotik, 2 zásobníky do AK, M4, Není to AKM? AKS, Já mám AKM a M4. Jsem. large baťoch, medium baťoch. Kurva, ten na píču nesnáš. Jak se aspoň ten baťoch, ty vole. Ten ti ukrad. Ten ti baťoch ti ukrad. Ne, Baťoch mám. Ty jsi vzal? Ty jsi vzal? Jo, aha. On mu propadl totiž do kuchyni. Přes texturu. A katanu máte. Já myslím, že mu už tam Tak taky... ten jsem ti vzal taky, no. Já myslím, tak že to ten, stačí, ten aspoň tady něco. byl s tou brokovnicí, tak už je dávno ve městě, hele. Ty vole, ne, ten bude tady. Nebude, myslím, protože to... A zmizly ti Už všechny věci. Tam to byla jiná, vole. Všechny věci ti zmizly už. Piču, tady je zombíku, ty Věci vole. jsou pryč. Vyběhni ven, vole, a uvidíme si tady. Já myslím, že tam ten šel do města s tou brokovnicí. Vyběhni ven? Dobrý, v pohodě, já to nechám na tebe. Podle mě je tady, vole. Ty tam jsi docela dobře na ráně v těch dveřích. Já? No já nevím, kdo to tady je od nás. To tady tam jeden na kraji? Nebo já? No to Já tady tu. furt běhá. Já? No.
Hovno, vole, jak já kryju přes třetí osobu tamhle ty dveře, vole. Co máš za zbraň? Já? Mosberga. Oh. Já na ránu. To je nejlepší, vole, do baráku. Fuku, bude kamikaze běh, ty vole, sprintem až k vám. Jsi u nás už kousek, co? No, kousek, já jsem Už tě už vidíme na cesty. mapě. Jenže ty jsi z blbý strany, vole. Ne, to je dobrý. Musíš trošku jít jakoby k té skále, tam jak jsou snajpři. No, musíš plná, jako by To by se vpravo. viděl. A já myslím, že on tam už nebude. Já půjdu z téhle strany, protože potom můžu poza barákem vykouknout. No, nebo tak. Tlumič jsem kvůli němu, vole, Cože? jeden tlumič jsem kvůli němu rozmrdal. Já jsem ztratil vle grip a tlumič. Já mám ten, já jsem někomu našel ten range fighter, nebo co to je. No, to je moje, vole. Jsem chtěl, abys mi hodil. Ty jsi jistý. Pojď, Tak vole. já ti to pak hodím. No tak teď to nejde. Pořád tam je hoši. Jo? Já jsem si to myslel, vole. Beru zpět. Ty ho vidíš? Takže já ho nevidím. Tady jsme viděl, ty vole. Viděl tě? Tady, ty jsi tady u dveří, Viděl. jo? Já jsem teď tak přežil. No. Počkej, on je tady u nás na tom zápraží. Tady, zůstaň tady u dveří, on je tady za Ty vole, mi to za spadlo, váma. ne. Hej, kryj to, kámo, mi to spadlo. Jo, v pohodě. Teď. Máte ten baťoš někdo tady? Počkej, já ti ho dám. Jo, mám ho. Jo, takhle. Dobrý. Ty vole, proč mi to vždycky padá, mě to prostě z ničeho nic každá Nebo hra víš co, občas. vem si to k sobě ještě.